modleme se. Pane náš Bože, stvořil jsi svět a podivuhodně ho uspořádal. Všechny živly si dal do služeb člověku a životu. Oheň dává světlo a teplo, taví a dříví. Může však být i smrtelným nebezpečím pro člověka a přírodu. Prosíme, sešli své požehnání na všechny, kdo budou těchto nástrojů tohoto hasičského auta používat ve službě bližní a k ochraně lidí a majetku před zhoubnými požáry. Zdá od nás každé neštěstí a dej, ať jsme všichni připraveni k pomoci a službě svým bližním. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána.